Všechny, já vás vítám u dalšího videa. Dnes jsem dostal tento reproduktor jako nefunkční a když si ho spravím, tak budu mít super reprák. Takže se dneska na něj podíváme, pokusíme se ho spravit a uvidíme se dneska po intru. Jako první zjistíme, že když ho otočíme, jelikož jsem na něj trochu koukal, že tady ten konektor napájecí je promáčklej, takže bude závada v něm, takže musíme vlastně akučkou to oddělat. Já nevím, jak to tady dát, protože ten reprák je relativně velký a zabíráme hodně místa na stole, ale teoreticky, když si dáme tady ty šroubky, tak bychom si měli být schopni tady ten zaschovat sundat. Ale obávám se trochu ještě, že tam bude něco víc kvůli tomu, že ten reprák fakt hrká, když jsem ho přenášel. Takže snad to nebude nic jako extra horšího, že to bude třeba jen ten vypadlý ten, že v tom třeba hrká baterka, ale nemyslím si, že by to tady třeba měl mít baterku. Podle mě to bude hrkat a něco, co nemá hrkat. Takže šroubky už jsou sundané, takže bychom měli být schopni sundat tady ten panel. Jo. Já už tam vidím Ajajaj. Já se vám pokusím natočit, co tam je špatně. Můžeme vidět vnitřek repráku, tady je zesilovač, tady je výhybka pro basák a pro vejškáč. A vejškáč je také vymlácený a to je důvod, co tam vlastně hrkalo. Takže se tam pokusím asi ten vejškáč nějak přilepit a potom se vrhneme na opravu zesilovače. Tak jsem našel klíč, jelikož jsem běžel z dílny do garáže, tak jsem úplně extrémně zmoknul. Takže taky super. Ne, já ho tam nedostanu, to si děláš srandu. To si děláš srandu, že ho tam nedostanu. Jednak ho tam nedostanu a druhák je velký. Ach jo, tak ještě jednou. Takže už jsem rovnou si dal i konektor. Teďka si odsvaknu tahovací pásku, aby se mi tam s těma drátkama líp manipulovalo a já nevím, kde jsem já vidím, kde jsem to nechal. Dobrý, už mám tady hezky štípačky u sebe, tak nepřestřihnout drátek. Dobrý. Rovnou jsem si i vyznačil nulák a fázi. Nebo fáze jsem nevyznačil, nulák je vyznačený. Takže vlastně teď už, když jsem to sundal, tak vidím, že fáze vede na vypínač, nulák jde rovnou do toho, jak teď mi vypadlo, rovnou do trafa. A tady ochranný, tak ten vede takhle na to. Nebo drží tam, původně vypadá, že tam nedrží. Asi tam dám jenom jako kabel a nebudu to nějak hrotit nebo to, protože stejně asi to do budoucna předělám. Když to nepředělám, tak to nepředělám. Ale bohužel jako za mě je furt lepší tam dát napřímo kabel, než tady tam dávat blbej ten, nebo jako nefunkční, nebo asi funkční, asi nefunkční konektor, takže tam dám kabel a když tak to tam do budoucna dám nějaký ten konektor třeba i s tou pojistkou. Mám tady teda ten kabel, vidlici, asi tak 2 metry dlouhou a dám tam zatím ten, takže to tady nějak asi skrz to provlíknu a napájím to na to, protože za mě to je určitě jako také lepší, hlavně, že to bude fungovat. Možná to ani nebudu napájovat, že tady jenom dám nějak na vagoslorku nebo na čokoládu asi spíš. A bude to fungovat zatím takhle, že zase fáze 0 a ochrany.
Teď by to mělo jít otočit a nemuselo by se to vytrhnout. Jelikož nožičky jsou tady, tak se to dává takto. Aha, tady jsem to trošku potentil, ale to nevadí. Já to asi přichytím ještě tady, ať mám jistotu, že to fakt bude držet, protože byl bych nerad, aby se to nějako ten kabel pustil nebo něco takového. Takže zase to chytnu tady, mám to chycený, nádhera, ucvaknu to. A ne, tenhle šroubek budu potřebovat, ten nesmím ztratit, ten je na předělání té bedny, nebo toho zesilovače k té bedně. Nádhera. Takže vlastně takhle už by to mělo fungovat. Proč mi to nejde zavřít? Dobrý, jde to zavřít. Teď to už jenom zbývá zašroubovat. Jakože teďka jsem s tím hrál a to je jako úplně jiný level, tyjo. Já už tady mám takhle docela hodně silný basák, ale tohle, to je úplně něco jiného. Já jsem z toho furt jako úplně vedle, to je absolutně jiný level, kámo. Ty basy jsou hustý a ty výšky taky nejsou špatný, ale jakoby je to trošku velký na to tam někam brát, ale ty vo, to je tak strašně silný, že to ani není možný. Mě tady normálně vibrovala celá dílna. Mě bez srandy, já jsem jenom šáhnul na kliku u vchodových dveří tady do dílny. A úplně mě vibrovala ruka z toho, protože to je ty vole. Tak tohle je neuvěřitelný, jakože já děkuju za to, že jsem tady ten reproduktor dostal. Hraje naprosto perfektně, což mi jakoby paní říkala, že od který jsem to dostal, že hraje naprosto super, ale paní ho chtěla hodit do sběru, že nefunguje, tak a jestli, já jsem jako říkal, že je chyba tady v konektoru, já jsem nevěděl o tom repráku a ono, že jako jestli bych to dokázal spravit já, že asi jo, tak ho mám tady a už je spravený, takže jako luxus, tyjo, fakt dokonalý. Jinak pokud se mi podaří dohledat, tak někde tady na obrazovce vám třeba hodím, za kolik se tady ten reprák prodává, nebo prodával, já nevím, jestli se furt prodává, ale asi jo, protože on to je docela nový reprák, bych typoval. Tak tady to je pro dnešní video všechno a ahoj.